Tak teď se nacházíme na ranči Saši Andrejse, Andy West, pod Kunětickou horou, hrad zvaná Kuňka, a pojedeme na koníčky. Ano, Saša to má teda nádherný tady. Gratuluju a děkujeme. Takže takhle, když to, tak nemusíš se bát. On se jenom takhle ulevuje. Hlavně takhle všude pod bříškem a to, a pak se vykrtáčuje, jo? Tráší to, ale musí se to udělat. Ano, Karle, a vy tady máte takhle prostě i pro ty děcka, že tady se prostě vyžijou na těch koních, že jo? Samozřejmě. Dáváte jim vlastně i takový instrukce, což je teda nádherný. Děkujeme, snažíme se. Není to nádherný stvoření, přátelé? Koníček nádherný, to je Bertík a Indián. Teda Indián a Bertík, viď? Tohle je Indián. Tohle je Indián, viď? Pardon. Na mě kouká. Už jenom levej takhle propleteš. Figuje v tom, že on to nepovolí, ale když se ti splaší kůň a potřebuješ ho rychle odvázat, aby se ti neurval, takhle je dobře.
my day. Say I to you, I'm a so far. Me to say, holy star, on my way do I say to my valley. Dovolte mi, abychom vás tady přivítala v tomto překrásném prostředí ve východních Čechách, protože přijeli jste z různých koutů naší republiky, tak jste přijeli do krásného prostředí pod Kunitiskou horou na úžasný ranč, který tento pozemek v 90. letech koupil Saša Andres, to je majitel. Takže to je z valné části hostitel tohoto dne. A samozřejmě sešli jsme se proto, že máme moc rádi člověka, který si určitě naši pozornost zaslouží a on nám tu lásku zase vrací v podobě úžasného zpěvu a srdíčka, které má, a to je Bohoušek.